No ne, celý zápas jsme byli hrozný, jako upřímně, bez pohybu. Jeden mě puk, 4 koukali, ztráceli jsme puky všude, nebyli jsme v silných soubojích, nebrusili jsme. Samozřejmě nešťastný gól, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Bylo to v nás a dneska jsme zklamali. Já ani nevím, já jsem se snažil dojet do brány, trochu jsem otlačil toho hráče litvínovského a tlačil jsem se do brány a pak tam byla skrumáž, někdo do mě strčil a jak jsem padal, jestli mě to trefil, nevím, vůbec netuším. Tak oni hráli taky, myslím, Litvínov 3 zápasy ve 4 dnech, takže na to se nemůžeme vymlouvat. Nevím, já se nemyslím, že by to bylo únavou, ale prostě nám nešly nohy a bohužel Litvínov si proto šel a vyhrál. Teď, když tak je to málo. Bohužel v dnešním utkání jsme zklamali, jsme chtěli 9, protože odehráli jsme skvělé utkání jako Litvínově, tak s Kometou doma a dneska jsme ty výkony potvrdili, bohužel. First of all, congratulations to Litvínov. I thought they played a good hockey game out there. I felt we never really found our energy. I think Litvínov was more desperate than us. They won the important battles, and I think after 2 periods we put 8 pucks at the net. That's in our estimation, or in our statistics. So that's certainly not enough. That's not enough of a game to beat any team in the league, and Litvínov played patient. They battled hard and they defended well when they were under pressure. I think if you're looking for answers, I think it might have something to do with it. Litvínov had the same schedule than us, but they were an unhappy team, and I think we probably felt pretty good after the last game against Bruno, and today we just couldn't get ourselves back up to the same level that we need to be at. So. We have a few days here before the next weekend, where it's going to be very similar again with a similar schedule, and we're going to be ready to play on Saturday. Liberec is a high-scoring team. They've got a very good power play. I think they're playing good hockey right now. I think we're going to use the next few days to get a little bit more detail for the preparation. But I think we're going to have to be ready to skate. Both Radec and Liberec are teams that they're fast teams. They play high tempo, and we're going to have to be ready for that.